Karol Svémola je prostě fantom. Taká enigma Československa. V Anglii, kde žije, má přezdívku Terminátor. Pro ty, kteří tě neznají, pojďme úplně do těch kořenů. Já jsem byl prostě mladý, přeplej. Bylo mě jedno, jestli se dožiju zítřka. Jsem se těšil, že někomu budou blíž. Potřebné si vybrat. Komu říkala, co tě to zajímá, vyhnal jsi mě z domu. Česko má prvního mistra světa. Stane se prvním Čechem, který se dostane do klece v USA. Tak na Big Star soon. Ty vole, byl zasranej, ty vole. Člověk si nepřipouští, že by mohl prohrát. A všichni říkají, není možné. Není možné, žádnou wow, žádnou z nikoho nikdo. Jeden z nejznámějších beatsů opět plní stránky bulváru. Tvoje zkáza, kundy, jestli já mám tohle zapotřebí. Takže odsudu místo domů, rovnou do basy. Jestli žádná přičená pička v piči. To jsou ty moje životní momenty. Celou dobu něco buduješ a potom spadneš na hubu. Ono jako by se úplně to otočil. To bylo zrazu úplně jiný Karlo. Hodně lidí se to bude sledovat, si bude možná mě říkat, jsem strašně sobecký, ale o tom ten sport je. V prvním místě je pro mě ta vize, ta legacy. Prostě dělat věci správně. Jsou věci, které nikdy v životě nejdou změnit. Je pro hodně lidí nepříjemný, ale my víme, že pod tou slupkou je taky člověk. Kde je pán domů? Já nevím. Bez Karlose by tohle to nebylo. Co to byl celý tvar? Pojedeme po zápasu na dovolenou. Já bych se pro ně rozdal. Když se mě ptáte, co je můj cíl, jaký odkaz bych chtěl, aby po mně zůstal, tak tohle je ten můj gol. Takže trochu jako ten Bůh. Třeba.